do prdele, on chtěl skočit ke mně, já musím rychle utíkat, Vendo, nejsem tam. A já jsem Maki a vítejte zase další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Survive the Killer, krása. Já se úplně na to těším, protože tady halloweenská prostě jakoby atmosféra, sice už máme po Halloweenu, ale to nevadí, jo. Prostě to něco strašidelného. Jsem velice, velice ráda, že to hrajeme pro extrémní dlouhé době. Sakra, a mě se teďka dal spectate, to jsem fakt nechtěla. Day Escape, nebo co takový, ano. Jinak jsou tady nějaký teda halloweenský questy, koukni na to, tady mám nějakýho týpka. Ano. A vůbec totálně nevím, jako co z toho máš teda dělat, protože tady to extrémně hodně. Jdeme se na to podívat tady. Ježíš Mare, a vlastně za to vždycky dostanete nějakou věc, to je mega cool. Okej, okay, já si zase tak jako nepotrpím, jinak tohle ten vypadá celkem hezky, tohle ten taky vypadá velice dobře. Máme tady rozhodně starý, jo, rozhodně. Vlastně, kdo to neznáte, tak to rychle pochopíte, prostě se tam zabíjí jednoduše. Byla to dost často hraná hra u nás dříve, ale před lety, chápeme se. A ono to je jakoby furt dobrá hra. Tohle vypadá taky hustě s těma čtyřma obličema. Melissa no, a Joey jako se přihlásili. Sakra. Tak to bude mrtvý. To budeme rozhodně mrtví, už se těším, až začneme vlastně hrát. Takže si chvilku musíme hold počkat, což je blbý, ale těším se na to. A few moments later. Maki, tak trošičku jsem se tady chtěl ohřát, tak jsem si vlezl tady hezky do dýně. Ježišmarja. Wow. Jdi tu první, ta vypadá velmi dobře. Já si myslím, že všechny vypadají velice dobře. Já jsem se koukala i do shopu, jestli by si nemohla něco koupit, mám toho celkem málo těch coinů, jako můžu si něco koupit, ale není to nic extra, takže jsem vlastně nic nekupovala. A radši budu šetřit, protože třeba jednou si na něco i našetříme. Zrovna tady malý Loptos píše, já jsem tuto hru nehrál tak cca půl roka. A pak jsme tady my, co jsme tuhle tu hru nehráli třeba rok. Jo, to je taky tak schválně. Pro nás je to extrémně nový. Musí se nechat, má velice dobrý skin, trošku se začínám bát. Na jednu stranu celkem jako jo, no tak jdem radši zdrhat. Tím pádem lidi, pokud do té doby, pokud nezemřou, koukněte se prosím na můj Instagram, máte to v popisku videa. Ježiš, vážně jsem získal pickaxe? Já nevím, my tady i sbíráme nějaký balonky. No, já jsem na to, jestli to jsem si na to říkám, vzpomněl. Že houby slyším, takže chvilku musím počkat. Ty, to si děláš srandu, že on se spavnul přesně vedle mě a hned mě zabil? To si děláš srandu? To bych nechtěla. Dobrý, oživili mě, ale teda už se držím za ruku. Já jsem si vzpomněl přece na to, že v této hře přece máš za úkol sbírat věci různě, že jo? Máš za úkol sbírat... Jo, jsem ji asi sebrala. Ty, jakmile ty věci sebereš, tak je potom přece, když se vrátíš zpátky... Prodáš. Tak, přesně. Čau, Maki, tam nemám jít, mám tam jít, co, Vendo? Já chci něco lepšího. Tak klidně jo, to já taky mám úplně hrozný věci, no. Ne, zatím jsem nenašla něco, co by bylo extrémně jako dobrýho, jo. Já hlavně hledám ty balónky. Já přesně taky dělám ty balónky hlavně. A dobře, tak tohle vezmu taky, že jo. Ale tam je balónek, balónku, pojď sem. Ale vypadá to, že hodně lidí to sbírá. Jo, já si myslím, že to je asi hlavní úděl jakoby obecně v tomhletom, jako sbírat balónky, než sbírat peníze. To možná bude tím problém ten, že nemám peníze, ale to je jedno. To je hustý, já jsem se... Ne! To mě tak hustý, to teda není. No já jsem chtěl zrovna říct, že jsem jako nějak se jako reálně dostal úplně na střechu a v tu ránu on se tam dostal taky a zabil mě. Poprosím, vem sem ve prostřed, pojď mi někdo pomoct, dobrý, už mě někdo zajíhle. On chtěl skočit ke mně, já musím rychle utíkat, Vendo, nejsem tam. Sorry. No, já hledám balonek. Už jsi živej? Já jsem. Dobrý. Já se musím dostat právě na tu střechu, protože tam je balónek, že jo? Jo, já taky jsem to tady zničil nějak, no. A mám tady dokonce nějakou kudlu. Beru, dík. Já už mám úplně plno, takže já už nemůžu nic brát, takže já jdu na balónky. Hledám balónky. No, mě už chybí tenhle ten poslední balónek, ale tam jsem se ještě nedostala. Já ani nevím, jestli mám všechny tady na té mapě nebo ne, protože já jich mám 7. Teďka budu mít 8. Ne, běž pryč, já chci ten balón. Co pak? Me! Help me! Jak to řekla? Me! Může ti tam někdo, nebo ne? Jo, už ke mně nějaká ukra. Pojď mě zachránit. Ano, děkuju. Dobrý. Děkuju. O, tady jsme něco sebrali. Jo, aha, to bude asi jenom prostě nějaká, no něco. No, to je nějaká lokomotiva, já můžu ještě vzít teda dvě věci, já jsem do baráku teda moc nešla, ale jako to nevadí. Můžu jít v baráku, jak jsem právě,
Proč já tam jdu? V barákách jsou právě maky taky balónky, takže pozor na to. Jo, aha. Tak se tam jdu podívat, že jo. Ale tak. Poslední věc jsem sebrala, už dobrý. Tak ven, kde máš ty balón? Ježišmar, on tady je. Ježiš, prolez to. Dobrý. Divoko, dobrý. Tamhle, nechcípnul tam nikdo? Ne, nevidím, že by tam helpoval. Dobrý, kudy teďka se mám jako dostat ven? Jako tady vrchem? No asi jo. Nevím, takový chaotický, ale ta mapa vypadá velice luxusně, jako jo. Jo, ta vypadá velmi pěkně, to je podle mě nějaká nová. No rozhodně mě přišlo, že všechny byly jako nový, jinak já jsem podle mě asi sebrala všechny balonky. Já asi taky, nevím kolik jsem jich sebral, asi 8? Asi 8, já tež. Ale už tam na tu kašlu, už nikam nechodím, ještě teda mám teda minutu a půl, já jsem se spíš radši schoval, no. Já asi taky, nevím jak tam dlouho, ale můžu být, aby... Můžeš být, dokud chceš. Ty tě zabil? Jo. A jako úplně? Ne, ještě mě může někdo zvednout. Jenže on chce být u mě, já takhle zdrhám. Já tě můžu zachránit, jestli chceš. Ne, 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 nechoď ke mně, nechoď. Camping. Dobře. Exit open! Malice. Oni jsou open, oni jsou ty exity? Okay, já nevím, co vidí, jo. Takže já zdrhám. Já taky zdrhám. Ona by pomohla Melissa, ne, nebo pomohla... Proč je tady zrovna u mě? Já jsem to vykašlu. Takže já jsem chcípnul. Já jsem zdrhla. Já jsem se na ně vykašlela. Sorry. Skvělý. Takže já jsem dostal jenom 25 coinů, ale to je z toho lootu, no. Možná bych no, přežil, tak bych chtěl to na co stal. 25 a 20 asi, že jsem teda utekla. Aspoň něco, jako příště se budeme snažit sebrat za první lepší věci, ale přišlo mi, že tam moc jako dobrý věci nebyly, jo. Ale to je jako věc no, názorů. Vůbec, podle mě. Vůbec. Právě, takže si musíme jako zhrát další mapu, že jo, aby jsme toho měli víc. Víc, koukám, že tady dokonce můžeš mít nějaký speciální věci, které jsou jenom, počkej, za co? Za 450! Hele, to jsou česty za 450 a máš tam právě nějaký jako random věci, máš tady dokonce i nože, jedna česta taky za 450, to je docela dobrý, ale máš tam docela jako hezký nože, teda koukám. Já si asi možná za 450 koupím. Já to koupím. Ten už vypadá velice, velice, a jak víš, že stojí jenom 400 pade. No, kliknul jsem na to jedna, víš, takže tam to jo. Je, no. Já jsem si teda koupil jednu, ale nevím, jak to mám hlavně otevřít. To je, Ježišmarad, jo, tady, Halloween chesta, open. Tak schválně něco dostanu. Make a selection. Dobře, tak třeba tohle. Aha, tak jsem dostal rare, ale vypadá velmi pěkně ten nožík, hele, já ti ho schválně hned ukážu. A já jsem taky dostal, já mám celkem dobrý, hele, počkej, taky to musím, ty počkej krás, si. Ty má efekty. Ježišmarja, teď jsem to nestihla. Tak, Asylum jsem dal, dej to spát. Jo, máš taky pěkný. Mám hezký meč. Na můj, hele, tak to je velice cool. Jako máme velmi pěkný. Velmi pěkný máme, no. Velice dobrá koupě si myslím, jako jo. Jo. Ježiši. Co pak? Je to Tomáš. Já jsem se právě nekoukal, víš, takže já jsem nevěděl. Já jsem myslel, že řekneš, že jsi to ty. Ne. Je to Tomáš a jsme ve škole. Fakt hnusný škola. Ne, to není škola, to je nějaký blázinec prej. No, takže škola. Jako v podstatě, jo. Já si tady rovnou vezmu balónek, ráda bych chtěla balónky, hlavně, tady můžu mít i směrem někam nahoru, to ještě bych tam musela vylíst, že jo, správně, slez ty vole dolů, dobrý, killer je tady, balónek ještě tudy nahoru, tady bych někdo chtěla vůbec něco jako najít, ale tak čá, tohle vezmem, že jo, ale venda. A jo, čau, já tady zrovna hledám taky balónky, no. Kde máš ten balónek? Kde dva. Je ten balónek? Tady je balónek. Ještě mám teďko, ještě nějakou trofej jsem získal. Dneska teda sbíráme jenom červený balónky. Další balónek. Já jsem teď získal nějakou legendární... Tyjo, za to dostanu 40! To je dobrý, má nějaký trdelník jsem získal. Vermi to je dobře. velice dobré, teď tohle nezbírám, chci něco dobrýho. Nejdůležitější podle mě to, aby si nezbírala věci, které jsou rezavý, jo, ty no, určitě ne. Některé věci mám rezavý. Dobře. Ale ano, jako takový to, chceš vůbec něco mít, jo, nebo takhle, tak to vnímám já, aspoň něco, když už nic. No jasně, jo, já to chápu, no, ale jako hlavně se snaž prostě sbírat nějaký jako který věci, které vypadají, že by mohly být dobrý. Jako samozřejmě se snažím, ale moc mi to nejde. Jsem Tomáš opět už, dole. No, Tomáš už někoho zabil. Oh, třeba, hele, já jsem...
kolik stojí motor? 5, no tak to je k ničemu. Ale ty věci, kouká, můžeš dokonce i to jako dát pryč, vyhodit. Ale jenom jednu věc můžeš dát pryč, koukám. No jasný. Já půjdu asi trošku dolů. Ježiš, teďka slyším, zabijím. Protože... Já opět. Právě, já půjdu asi dolů, protože já už to nahoře asi prošel všechno. Já hele, nevím, já procházím jako každou místnost a je jako pneumatika. Buď jo, nebo ne. Jo, pneumatika je za 5, no tak to je opět k ničemu. Ježiš, aspoň něco ne. Lepší než drátem nebo ka. Jo, ale... Samozřejmě chceš něco dražšího, ne? To ale jako těch... jo, to neříká. On je tam kuchá úplně, co to no, je. No úplně, já to slyším, ale jako... Jo, aha, takže no. Help je tamhle, to jasný. Proč tam není furt vidět to help? Mě to zmátne, že to jsou jak kdyby tam byly nějaký peníze nebo něco takovýho. Jo, takhle. Hele, asi chcípnu taky. Jo. Jo, on tě zabil? Já jsem mu, jim chtěla jít pomoct. No, tak já jim půjdu pomoct, počkej, já pomůžu i tobě, jo? Ne, už jsem v podě a zdrhám. Jo, tak takhle jo, takže už ti jako tam chodit nemám, jo? No, já jim chci pomoct, ale on je furt zabijí. Jo, takže oni tam spíš jako furt zůstává, ne, jo? Ne, on tam kempí, víš, ono je to taky problém, víš? Tak to je trapárna. To je právě ten problém, že jak on rychle jakoby je zabíjí, tak v podstatě jako kempí. Ale jako v rámci možnosti to nemůže, protože se vrací kvůli tomu, že náhodou se tam někdo opět, že jo, objevil. Ano, že kdyby náhodou tam byl nový někdo. Přesně tak, takže já jdu pryč, vím, že je dole, takže na to dlabu, nikam nejdu. Tady se dneska našel... prostě někam obejdu, že jo? Já našel nějakýho ducha, tady neviditelnýho, ten je cool. Na záchodech? Jo. Viděla jsem tam nějakou, já jsem si původně myslela, že a vidím taky ducha teďka akorát. Můžem tě vzít, nemůžem. Nějaká česta. Já myslela, že to je jak voda. Ne, to je duch takovej. A já jsem teď našel treasure chestu, nevím, co mi to teda dá, ale uvidíme, no. Třeba z toho dostanu nějaký dobrý prachy. Tybogo, jako minuta 3/4, já si teďka poberu úplně cokoliv. A prostě na to dlabu, prostě chci prachy. Aspoň no jasně. Něco. To chápu. Aspoň něco takhle, aspoň něco. Teďka je momentálně asi ten týpek porovnal, to se úplně svítilo. Jako přišlo mi vždycky, když jsme to hráli dřív, takže to je víc takový akčnější a ono vlastně jako ani ne. Ne? Ty bogo, vážně. Vždyť co? Jsem nahoře, on se dostal nahoru, že jo, já chcípnu. Jaj, tak mám ti na pomoc? Jaha. Ale chápu, ne, no, oh. ne, Vendo, nemá to cenu, protože kempí. Dobře, já jsem teď našel telefon. Jubočka, on je exit otevřenej. On píše, že ne, on nechce asi, abych umřela. to je sladký. Já teda hledám exit, jo, nevím, kde teda vůbec je, nevím, jak se k němu mám vůbec dostat, tak je to taky pěkně napěst. Já jsem u toho horního, jo, s ním. No tak tam teda nejdu, tak to jdu chtěla tomu druhýmu. Už umírám. Pojď no. Ke mně. On mi ukazuje, ať jdu tam, až. Ti chce pomoct? Hele, já jsem ne, vylezla jsem, ani když jste hitný, chcípáte, tak můžete utíct, to je cool. To je hustý, ale... To jsem upřímně nečekala, takže jsem ráda, že jsem to vyzkoušela. Týpku, dík, že jsi mi pomohl tam až dojít, že jsi mě ochraňoval v podstatě. Zajímavý. No má... Vlastně taková omyl smrti, ale zároveň jsi mě zachránil, ano. V podstatě jo, já jsem taky dostal 270 coinů. Oh, tak to je hodně dobrý, teda já teda upřímně nic moc, ale tak jako to nevadí, že? Ale dáme si ještě jednu hru, protože já vidím, že budu mít splněný dva questy a chce se mi to splnit, takže Vendo, sorry. Dva questy? A to je jako druhý jaký? Já mám jeden, že mi potřebuji jakoby 20 věcí sebrat, což mám 16, takže potřebuji ještě 4 jo, věci. Takhle, a okay. Potřebuji hrát 3 různé hry, nebo 3 různé mapy. Okay. Takže si to musíme zahrát. Pizzerku si dáme. Ne. Yes. To si děláš srandu, ne. Těším se na to, až vás budu vraždit. Ne. Váže, jsi zase ten parchant. Toho jsem já tak nesnášel, tohohle mrňavýho. Proč? Já nevím, vždycky takový potravnej, vždycky většinou v té hře byl. To není vtipný. Ne, to teda maky není. Dobře, získal ale tím pádem mě se teďka nesplní ten druhý kvas, že nebudu mít sebraných 20 věcí. Jako, jo no, jo, nevím prosím tě, co to teda jako je. Ty tady můžeš dokonce i vařit. Nech mě, počkej, já mám v ruce nějakou... Jo, jasně, tak dík, no. Není zač. Já jsem chtěl říct, že já tady mám nějakou houbu. Jsem získal reálně houbu. Jo. Nevím, k čemu ta houba je, ale... O, to nevadí.
Máš, že tady budeš všechny kuchat jak magor? No tak sorry, vy tam furt lezete všichni. Jo, my! Jo a teďka všichni zdrhnou, ty vogo, já nikoho tady zakuchnu a ne všichni zdrhají. Dobře ti tak. Hele, můžu sbírat ty balonky, to je mega cool. No to není cool, to tak být nemá. A proč ne, vždyť to je národ dobře. Ne, nic takovýho, to si nezasloužíš. Máš, že jsem ty vogo slezla? Ano, tak to jsi měla. Určitě. Ježišmarja, musíte mít všichni kruhy okolo sebe. Ano. Co to je, jak zblití? Počkej, nech mě, já to chci sebrat. Tak toto, okej. Okay. Ne, tak to ne. Já chci tohle taky sebrat. Co to tady je? WTF, to je nějaký zase... Okej, okay. Můžu nahoru na ten balónek? Já chci balón... Sorry. Jež tak otravná zase s tím dítětem, bože můj. Tadík, za heal. A Melisu tam necháš, dobře, tak já tě už nechám. Dobrý, ne, jak nechám, však já jsem jí zachránil teď. To nevadí. Pojď sem. Parchante, pojď sem. Malý Loptos. Sice jsi mě předtím zachránil, ale to nevadí. Ty jsi fakt zmetek. Jo. Ježíš, tak už vím, co jsem na této hře měla tak ráda. To vím. Bože. Jo. No dobře, tak už vím, co teda příště hrát nebudem, určitě. Rozhodně budem. Ne, nic takovýho. Rozhodně budeme. Tady sbíráš i nějaký houby? No já právě mám houbu v ruce, já nevím, k čemu ta houba je. Jsem to furt nepochopil. Pocem! Ne, ty skáčeš! Jo! Ano, a přesně tohle zbožňu na tom. Dobře, Maki už je nějaký magůrek, teda nebudu lhát. Ježišmarja, no tak sorry. Jeden. Mrtvej, pacem. Tak jo, jeden kuch, druhý kuch. Přesně tak, jak tady zdrhají chudáci, ne? Barto, pojď ke mně. Jo, seš mrtvá? Kdo dál? Já ne. To nevadí, tady to proběhne, kdyby náhodou, že jo? Ježišmarja, tady to je dokonce až někam nahoru, to bude. Cool. Aha, ono se tady dá takhle projít, o dobře. No, mám ještě 2 minuty teda najít vás ostatní. Jo, tady Maki dokonce i radikál, koukám. Radikale. Ne. Pojď ke mně, puťa. Ne, dobře. Možná? Ale balonek, tam si vezme balonek, že jo. Balonek, sice jako 99 jich fakt sbírat nebudu, ale to nevadím. To teďka najdu, jak kdyby jim ani se slehlo po vás. To je dobře, tak to má být. Nikdo tu není. Najednou. Takhle to má být, Maki. Ještě minutu a 30 jenom počkat. Ne, žádný takový. Jak tam takový. Furt slyším, jak tam jenom kliká, žádný bože. Žádný takový. Někdo zase umřel. Je, to je ale nemilé. Jo. Bože, dobře. Kdo dál? Už nikdo. Bude ho někdo zachránit? Yeah, exit. Stihla jsem to. Tak já jdu Maki do exitu, čau. Skvělý. Bohužel, ale zabila jsem jich jako dost. Získal jsem 73, tak je to dobrý. Já 200 coinů. A já mám tady nějaký posun ještě v questu. Vy to můžete i praskat tady, nebo to je jenom prostě zábava. Maki, víš, jak to je? Ty, že jsem získal tu houbu, tak já tu houbu dám do nějakého tady kyblíku. Nebo... Aha, děláš jako letvár, okej. To je zajímavý. To je velice zajímavý, Vendo, my si to pak ještě zahrajeme. A vidíte, já dokonce jsem mi udělal další quest, jsem spokojená. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čau.